Vítám vás v obci Koštov, kde máme rodinný dům k prodeji. Pojďme se podívat. V pravé ruce kuchyň s jídelním koutem. Zde se nacházíme v prostorném obývacím pokoji, který je průchozí do ložnice. Tento dům nabízí i druhé patro. Pojďme se společně podívat. Zde může být dětský pokoj, který je situovaný na jih, takže je krásně prosluněný. Druhý pokoj je situován na sever s výhledem na Ústí. Podívejte se na velikou terasu, která nabízí krásný výhled do okolí. No posuďte sami, není to nádhera?